3. ledna odpoledne se většina roty E vracela do původního postavení v lesích kolem Foy. Několik mužů zůstalo v Boažák s rotou D na hlavní obranné linii. Hodně štěstí, dámy. Bylo mi potěšení. To už bys měl přestat s tím chlastem. Hele, dej bacha, kdyby ti nabízel cigáro. O čem mluví? Kdo by mi nabízel cigáro? Spears. Kdo? Poručík Spears. Poručík Ronald Spears byl jedním velitelem jedné čety v rotě D. Stal se legendou. Všechno, co se o Spearsovi říká, jsou podle mě keci. A co se říká? Jaký kec? No, že prej Spears zastřelil svýho nalitýho vojca. To kecáš. To snad není možné. Jo. A že dal německým zajatcům cigarety a pak jich asi 20 postřílel. Jakože postřílel 20 zajaců? Já slyšel, že jich bylo víc než 30. Kristensone. Poručíku Spearsi? Řekl jsem vaše jméno správně, že? Kristensen. Ano, pane. Co tady děláte? Pozorujem linie, pane. No tak pokračujte, mezi tím si můžete přikrýt kryt. Vlastně, pane poručík Dyke povídal, že se nemáme honit. Budeme tu Poručík jenom Dyke den. povídal, jo? Jako bych nic neřekl. Pokračujte. Nechce někdo cigára? Vy? 3. ledna odpoledne jsme se tedy vrátili do původního postavení v lesích kolem Foy. A to si snad dělají srandu! Já tady někoho zabiju, já fakt někoho kurva zabiju! Garnery, koukni na to hovno! Nějaká svině z prvního praporu mi nasrala do díry! No a potom tam budeme mít nasráno všichni.